Měli byste chuť podívat se na reportáž z nádvoří Milotického zámku, kde se v neděli 20. září konal trh místních produktů a řemesel? Pokud ano, tady je. Podívali jsme se pod ruce šikovným řemeslníkům, ochutnali jejich výborné pochutiny a ohodnotili krásné a s láskou tvořené výrobky. Sváteční den jsme si užili tak jako ostatní návštěvníci. Někteří přijeli i zdaleka, aby potěšili oko i nosnou pusu. Pro děti zahrálo kočovné divadlo z Kyjova, pro odrostlé zase cymbálová muzika. Mračná divo. Kocour a mluví. K vidění byli také draví ptáci, hasiči zase nechali děti vyzkoušet hašení papírového domečku. Já tady hlídám kasu. Vařila se povidla, kvařily škvarky, kutli bublal zvěřinový guláš, na pánvi poskakovaly bramboráky a místní tetky dělali na plotýnce béleše. K tomu všemu dobré moravské víno a burčák. Počasí bylo jako malované a sluníčko se na zámek usmívalo celý den, tak jako většina návštěvníků. Začala jsem vyšívat na civilní oblečení ty ornamenty, protože je to škoda. Je takové krásné věci. Lidi věřili, že ty symboly, ten ornament jim vlastně bude chránit před zlými duchy. A máme ty slovy z minulého roka. Minule jsme to měli taky v ruce a to byla ta věc. To jsou taky ty hrozinky. Dobrý den, vy tady máte frgály a to jste někde z Valašska, že? Ano, trpět se nad bičvou. Řekněte nám, odkud jste přijeli? Já jsem přijela z Břesovic. Hlavně tady prodávám tady ty draky, protože se tady natáčela pohádka Za humny je drak. So this is the beautiful castle in Milotice in the Czech Republic and we have here a really big event today. We are selling burčák. This is early wine, and it's really famous here, and people go crazy about it, so beautiful today. Děkujeme. A odkud jste přijeli ochutnat burčák? Pracova. Určitě. Z Pracova, tak to není daleko. Ne, Pracova, to není daleko. Jak chutná? Vynikajúce. Přijel jsem na burčák, opravdu jenom na burčák. Je dobrý. Je vynikající. Máte tady stánek s burčákem? Ano, my vyrábíme hroznovou šťávu ve Strašovicích, vyrábíme rokem, jinak se věnujeme taky výrobě vína, vyrábíme delikatesy, vyrábíme v podstatě všechno, co se dá vyrobit z vinné révy, například i kosmetiku, sprchový gel, tělové mléko máme, přírodní mídla, potom vyrábíme delikatesy typu stejkovou omáčku s vínem, vinné želé. Takže máte nějaké oběte? My tady prodáváme. Mošt, včera jsme moštovali a dneska to tady nějak využíváme. Takže to je váš mošt? Určitě, tady z těch kable mošt se dá pít studený. Dobrý den, já vyrábím domácí hoštice z hoštičných semínek. 12 druhů hoštic s bylinkama, s kurkumou, s medvědím česnekem, s čili, s červeným pepřem. Bylinky si sama sbírám? Ano, bylinky si sbírám sama, tymián, rozmarin a šalvěj. A mám specialitku, mám hoštici s merunkou a s čili a vyhráli zlatou chuť Jižní Moravy. My jsme přijeli z Hodonína se podívat na tady ty místní produkty, protože nás to tak nějak upoutalo. Tak doufejme, že něco dobrého ochutnáme a že to bude fajn. Dnes vám tady nabídneme chleba s domácím sádlem, domácí škvarky, tady máme škvarkové tyčinky, a letos pagáče. Jsme přidali, ano, ještě škvarkové pagáče, a letos jsme přidali marmeládu neboli džem. Jasně, určitě.
Jo, a možná ještě kvašák to máme, vlastně vidím. Kde to máte? Já mám takovou tu zlatku. Ano. Děkujeme za zlatý. Jedna a dva. No. Tak, děkujeme. Tak, děkujeme. A měl starý kus dřeva, jde to do zahrady. Já to mám opravdu tady přes vás, protože já tady bývám na kraji Svatobořicku. Takže vaše výroba? Moja výroba je drátkování. Takže keramiku si pořídíte? Ano, potom to odrátkovávám vlastně měděným drátkem polakovaným, aby to nerezivilo a mohlo se to normálně používat v kuchyni, v domácnosti, protože jsou to všechno věci do... Takže chceš pro maminku dáreček? Musím odpoštovat, jak je na kiosk. Chceš něco jíst, když máš pudéru? Tam je nádherná rozhledna, tam se zajďte podívat. A líbí se vám tady? Ano. Už jste si něco koupili? Zatím ještě ne. To má dobré, no. Klikneš, paní. Perničky. Pěkný, paní, co máš? Maluju folklorní ornamenty, maluju všechno znaky folkloru. Jsem se jako nazvala nějak obecně a maluju teda hlavně textil, boty, hrnečky, sklepy, fasády, domy. Pomaluju i lidi. A prostě jsem se chytla. Nahřívám mikrovlné trouby, nebo to schladíte v mrežáku, dáte do sáčku a schladíte v mrežáku. Jak dlouho vyšíváte ty kroje? Od malička, když mě bylo 10 roků, mamince Senču měla na ta vyšívali pro nás, pro děcka. A to jsem to zkusila od té doby šiju. No nemůžu bez toho být, víc jsem si dodělala košele před Vánocama a čil jsem nevěděla, co mám dělat. No šla jsem uklouzat a nedalo mě to, vzala jsem si zase ubrus a na Vánoce jsem si ještě narychlo ušila ubrus, jenom s větvičkama. A odkud jste? No z Milotic. Krásný, to je koláčky, všechno. Jste se přijeli vykovat do Milotic? Prostě jo. Líbí se vám tady? Líbí se vám tady. Jste si něco koupili? Už jsme na jezení na pití. Koupili. A jsme jedli trošku. To je mošt? Burčák. No moštová voda nějak nějak burčáková. Dobrá? Dobrá, výborná. Tak výborná. Tohle, ano, a jedni ty koláče. To máte. A ty koláče si vezmete tam, jak jsou to. Dobře, děkujeme. A chleba tam stočí vlastně to. Děkujeme. A ty chcete cibulku, nějaké bramborové patenty? Ano, to jsou bramborové patenty, dobrý den. Vlastní výroby. Ano, ano, vlastní výroby. Perničky. Sama si dělala. Vrať to zpátky. Jenom pomáhala. Já dobře. Babičkou. Ještě. Domácí poctivý paštiky. Bez chemie, bez konzervantů, jsou sterilovaný. Trhaný masa, kachní, králičí vepřové. Tady budou nějací mysli. Myslí, že tady zvěřinový kuláš. Vypadáme na to? Úplně. Určitě. Nejlepší zvěřinový kuláš na okrese. Ty piva nejsou naše. Jenom aby. Dobrý den. Vidím, že máte včeličky. Ano, je, já vám tam... Který med byste mi doporučila?
No tak já podle toho, na co byste to chtěla. Pokud byste chtěla do kafíčka, tak agáte. Pokud byste chtěla jako takový kořeněný, tak slunečnicu. Viděla jsem tam akátový med, to znamená, že máte to někde v blízkosti těch akátů. Ano, jeden vůz právě toho tchána stojí v akátovém lese. Tady vyrábíte něco z konopí, vidím. Ano, z konopí se dá vyrábět asi 50 000 věcí a to je jedna z nich. To je technické konopí. Samozřejmě, konopí se to je. Trošičku anebo sladké, no. Ale čí. Takže takhle, teď to takhle doplítám. Tady máme nějaké bylinky? Ano, máme. Babky bylinkářky? Ano, babky bylinkářky. Sami sbíráte? Začínající sami. Co nabízíme? Co nabízíme? No tak to je směs čajová. Jsou tam samé byliny, má tam meduňka, chlípa. Je tam hodně ovocných složek, to znamená černý rybíz, jahodový list. Tady vidím nějaké sirupy. Ano, sirupky, má tam meduňka a levandulový. A pořádně zamíchat. A pořádně zamíchat. Vaně to. Tak já si vezmu zelenou, prosím. Vyrábím tady ty květinové kloboučky, které můžete mít jako dekoraci, anebo potom samozřejmě použít jako na hlavu, na různý veselý příležitosti. Ano, Anisi to robí tu okolo Kyjova. Škorica, my, pořádně. No nic, budu s tebe mlina. To? Co řekni, toto? Děkuji. Jo, a my poprosíme tenhle. Ten buk, jo? A my jsme ze Stankova, ze západních Tater. Tenhle buk. Tam kamarádka mě to pověřila. Všechno to bude? Takže to je za 72.